Radek zrovna poblíž není, tak na Ondru voláme. Ondra ho špatně odehrál a míček skončil v autu. Náš nejmenší Fanda a Filip přemýšlej jak na to a proto se zaběhnou zeptat Irenky a Dejva. Míša s Terkou radí Áně, jak to správně dohrát. Áňa si je vyslechne a dopálí to do jamky. Všichni se moc radují, jak to dobře dopadlo. A po chvíli přišel rybář se svou žížalí na